nahoru zabila Katan. Uchylák ve zbroji barevnej nespáčí Japonsku, nespáčí to je feudální. Feudální svině, uzáhlo zheb, jeho kodex už neplatí. U sekretních sých přísahá věrnost, celý z mečů. On je obří, milostrodaj, nespáčí západ a proto naději až lodě má, on vymyslel všecko, aby tě zabil. Jedinej původní letení je 450. Všichni už zhebli, jsou nemrtví, jsou posedlí. Useknou ti rypák. On byl první, tak si zkousne Japonci, tak si zroste další, to budu čatej. Tady nabíjene katanama. Buď se zvědíš v ninju uchyla, anebo v toku náleze. Polovina je ninju, polovina jsou uchylové, všichni jsou ostatní. Všichni potom je budou házet hvězdice, meče a chrámy. Bordela, šintoismus, to nezajímá, co to si nalžil. No, bude si vyvorník, pičo, děcko.